Křes nebo také špargl či asparágus je jednou z prvních rostlin, která se po zimě v zeleninových zahradách objevuje. Pěstování křestu není složité, chce to ale nejdřív velkou trpělivost. Tato vytrvalá rostlina totiž potřebuje několik let růstu, než bude připravena ke sklizni. Protože jsem nikde nesehnala sazenice, rozhodla jsem se vypěstovat křest ze semen. Výsev provádím v polovině března do substrátu pro výsev a množení. Semena rozprostřu, lehce zasypu zeminou a opatrně zarosím tak, abych je nevyplavila. Do podmisky naleju vodu, aby se vsákla do substrátu a pak už ho jen udržuju vlhký. Květináč dám na parapet do místnosti s pokojovou teplotou. Překvapilo mě, že během 3 týdnů ze semínek vyrostly docela dlouhé rostliny. V červnu přesadím celý obsah květináče na záhon a budu čekat do příštího roku, až rostliny zesílí a pořádně se vyvine kořenový systém. Během tohoto období zalévám a občas přihnojím výluhem z kopřiv. Další rok na jaře vyraší na rostlinách zelené bíhonky, které jsou tenké a které nesmím ani ochutnat. V květnu chřest opatrně rozdělím, abych nepoškodila kořeny a pak rozsadím. Vždycky dám k sobě 2 rostliny a zasypu kompostem. Tak to by měly ještě víc zesílit, než přijdou na konečné stanoviště. A zase občas přihnojím výluhem z kopřiv. Do podzimu pravidelně zalévám, odpleveluju a v listopadu ustřihnu nad zemí zelené části rostliny. Potom zamulčuju kompostem. V této fázi jsou rostliny připravené k přesazení, ale já nemám připravený záhon. K tomu se dostávám až na podzim. Záhon je totiž potřeba připravit důkladně, vždyť chřest tam bude dalších nejméně 20 let. Záhon je široký asi 50 cm a hluboký 60. Na dno přijde rok starý kravský hnůj. Protože půda má být propustná, smíchám kompost s pískem a vše vysypu na hnůj. Je vidět, že na rostlinách nejsou žádné plody, to znamená, že jde o rostliny samčí, což je důležité, jelikož samčí odrůdy produkují víc výhonů a obvykle žijí i díl. Před sázením na záhon si nachystám sazenice, které mají krásné, asi 10 cm dlouhé dužnaté kořeny a vyvinutá očka neboli pupeny. Na hrůbek vytvořený z horní vrstvy, tedy kompostu, posadím sazenice tak, aby byly kořeny dobře rozprostřené a vzdálené od sebe asi 30 cm. Takovému záhonu se říká chřestoviště, chřestiště nebo šparglovště. Ideálně by měl být založen na místě, kam jde co nejvíc slunce a je chráněný před větrem. Po výsadbě je důležitá zálivka, ale pozor, chřest nemá rád přemokření. Další rok na jaře je potřeba chřestoviště zalít a přihnojit dusíkem, nejlíp výluhem z kopřiv, jakmile je k dispozici. Na propadlý záhon po zimě přidám další kompost. Tento a ještě další rok to bude hlavně o trpělivosti. Pokud chci mít v dalších letech dobrou úrodu a chci, aby chřest vydržel na záhonu co nejdýl, nesmím 2 roky sklidit ani výhon. Abych záhon využila, v meziřadí pěstuju například kopr nebo salát. Tyto 2 roky nechám výhony volně růst do podzimu, kdy je zase ustřihnu. Tak a přichází rok, kdy konečně nastanou hody. Sklizeň chřestu probíhá podle toho, v jaké oblasti se pěstuje, od svatého Jiří do letního slunovratu. Chřest přirůstá dost rychle, někdy až 15 cm denně, takže musím sklízet denně nebo alespoň obden. V obchodech se prodává zelený a bílý chřest. Dlouho jsem si myslela, že to jsou 2 různé odrůdy. Jedná se ale o stejnou rostlinu, akorát způsob pěstování je jiný. Zelený chřest roste nad zemí a když má 15 až 30 cm, kousek pod povrchem půdy se uřízne. Bělost chřestu se dosáhne tím, že výhony musí růst ve tmě, aby nevznikal chlorofyl.
Někdo nasype na rostliny asi 40 cm zeminy a pak v ní výhony složitě hledá. Někdo přehodí černou folii přes natažený drát ve výšce 40 cm. Nejjednodušší způsob je přikrytí chřestoviště nějakou nádobou, která nepropouští světlo. Ačkoliv se jedná o stejnou rostlinu, chuťové vlastnosti jsou jiné. Ve tmě pěstovaný chřest je sladší a křehčí, zelený je lehce nahořklý a v kuchyni se připravují jiným způsobem. Obvykle se u obou šparglů doporučuje ještě odlomit anebo odříznout dřevnaté konce. Jestliže je ale chřest opravdu čerstvý, není to ani potřeba. Zelený se nemusí tolik loupat jako bílý, ten se musí důkladně oloupat od zhora až dolů. Zelený krátce povařím jen ve slané vodě, k bílému přidám do vody kousek másla. Uvařené výhony následně schladím v ledové vodě, aby si zachovaly barvu a křehkost. Do vývaru z chřestu dám ještě vyvařit uříznuté konce i slupky. Přidám trochu bílého vína a vykouzlím svěží krémovou polívku. Nejlepší je zpracovat chřest i hned, nejpozději do 4 dnů při správném skladování, tedy postavený ve vodě a v chladu. Je výborný ogrilovaný, ale také se chroupá syrový. To má podobnou chuť jako hrášek. Mladé výhonky šparglu jsou lehká a zdravá zelenina. Chřest skvěle působí jako detox těla. Důkazem toho je, že při vylučování moči z těla je výrazně cítit kyselina asparágová, která kompletně vyčistí organismus. Chřest je bohatý mimo jiné na vitamíny, minerály, kyselinu listovou, je známým přírodním afrodiziakem a pomáhá mírnit i kocovinu. Má minimum kalorií a hodně vlákniny. Špargl sklízím, dokud se nahoře nezačne rozvětvovat. Bohužel z 9 rostlin se 3 neujaly, takže budu muset prázdná místa doplnit. Po bohaté úrodě nastává čas, kdy je potřeba nechat rostliny odpočinout, aby nedošlo k jejich vysílení a k ohrožení úrody v dalších letech. V červnu nechám výhony vyrůst, na podzim je ustřihnu a koloběh znovu pokračuje. Chřest původně pochází ze zemí východního Středomoří.